Dobrý den! Vítejte v podcastu Linky bezpečí. Zajímá vás, jak úspěšně řešit problémy dětí, jejich dospívání a rodinné vztahy? Pojďme se společně inspirovat letitými zkušenostmi odborníků z Linky bezpečí. Posloucháte podcast Linky bezpečí na tenké lince? Jak se čituje s dětmi, které mluví o sebevraždě nebo se sebe poškozují a jak jim lze pomoct? I o tom se budeme bavit s Hanou Nečinou Vaničkovou, psychoterapeutkou a krizovou interventkou. Ahoj, Janko. Ahoj, Radko, děkuji za pozvání. Čet na Lince Bezpečí je službou, ve které se pracuje především s těžkými a závažnými tématy. To je nějaké jako zadání toho četu, nebo se to tak prostě děje? Prostě se to tak děje, rozhodně to není zadání, to zadání je úplně jako obecný, prostě je to krizová služba, stejně tak jako telefon nebo e-mail, linky bezpečí, ale zkrátka vyhledávají ho klienti, kteří často třeba hned v prvních větách prostě napíšou nějakou závažnou věc, jako je třeba právě to, že se sebe poškozují nebo že mají sebevražené myšlenky. Takhle explicitně hmm. to napíšou, hmm. myslím na sebe Buď takhle explicitně, nebo třeba mluví o tom, že už zkrátka nevidí smysl na tom tady být, že jim třeba hrozně těžko, že už to nezvládají. Takže pak se velmi rychle dostaneme k tomu, co vlastně tím myslí. Hmm. A, a třeba právě k té sebevraždě. Hmm. A čím to je, jestli si to nějak vysvětluješ, že zrovna v tom četu je tohle téma tak často obsazené? Tak myslím si, že to je hodně tím, že ten kanál je opravdu hodně nízkoprahový. Vlastně tam spolu komunikujeme jenom přes píspenka není tam, neslyšíme toho klienta, není tam prostě žádná další informace navíc. A myslím si, že to vzbuzuje v klientech pocit bezpečí. Větší možná než na tom telefonu. Přestože všechny služby linky bezpečí jsou anonymní, tak ten chat zkrátka budí větší dojem bezpečí a ty klienti se vlastně rychleji Odhalí nebo svěří. Hmm. A když jsi u té anonymity, tak když oni se nalogují do té místnosti četovací hmm. tam zůstává zachována ta anonymita? Tak je to anonymita trošku relativní, protože samozřejmě ten klient tam přichází z nějaké IP adresy. Nějakým způsobem se tam prostě musí takhle přihlásit, a kdybychom šli úplně do důsledku, tak ten klient by asi byl dohledatelný. Kdybychom šli právě přes tu IP adresu, i když to není úplně jednoduchá cesta, a někdy se to třeba nepovede, protože ten klient zkrátka přichází přes IP adresu, která třeba zahrnuje více uživatelů, že to třeba pořád nějaká jakoby síť spíš než jeden koncový uživatel. Nicméně my samozřejmě toho klienta jako primárně nějak nedohledáváme. On tam přichází se svěřit s tím, co ho trápí a my se jako nesnažíme zjišťovat, odkud je, pokud to není úplně, úplně nezbytně nutné v promile případů, kdy fakt jde o ohrožení života. kdy je to povinnost? Jo. Vlastně i ze zákona. Jo. Hmm. Hmm. Ty jsi říkala, že na tom četu a to je vlastně něco, co Možná ani mě jako nenapadlo na první mm -hmm. dobrou, že v tom četu neslyšíme ty emoce. Zatímco v tom telefonu nebo v tom bezprostředním kontaktu, když s někým bavíme naživo, tak ty emoce nejsou. A čteme jenom ten text. Mm -hmm. Tak samozřejmě, ty emoce tam jsou. Prostě i v tom textu jsou, ale je to úplně jiný způsob práce než na tom telefonu. Je to v něčem opravdu mnohem těžší, vlastně dekodovat. To, jak tomu klientovi je, musíme se hodně doptávat, protože prostě to je ten náš zdroj informací, to, to, co klient prozradí. Zároveň to není jenom o tom obsahu, ale je to i trochu o té formě, jakým způsobem třeba píše, jak rychle píše. Jo, jsou klienti, kteří prostě strašně chrlí, napíšou toho hrozně moc, jsou toho plní. Nebo naopak je to klient, který hodně mlčí, je takový úsporný v tom projevu, a může to být třeba právě projev depresivního klienta, který nemá vůbec energii na to, tam vlastně něco, něco moc napsat. Takže i z, z těch jako paraverbálních projevů na chatu můžeme zjistit vlastně, jak tomu klientovi je. Nebo tam třeba dává smajlíky. Dejme tomu, tam dá plačícího smajlíka, takže společně můžeme zkoumat, co zatím je, jestli teda pláče, nebo jestli to je vyjádření toho, že jemu dopláče, nebo že, že je smutný. Jo, vždycky se doptáváme. Jako nemůžeme, máme tam třeba nějakou hypotézu, ale nemůžeme přesně podle toho předpokládat. Je vždycky potřeba to jako potvrdit s tím klientem. A ty, smajlíci, hmm. a smutníci a, a hmm. vlastně obrázky, obrázky. které vyjadřují hmm. nějakou emoci. Pracujete s tím, používáte to? Jo, pracujeme, respektive klienti je používají, i když je pravda, že ne v takové míře, jak bych čekala používáme je tak, že vlastně můžeme třeba zrcadlit, což znamená, že když klient právě pošle, dejme tomu plačícího smajlíka, tak my ho můžeme na úvod té naší věty poslat taky a zeptat se, doptat se jakoby na to, co to znamená. Jo, rozhodně na ně reagujeme, když s tím klient přijde, ale není to tak, že bychom my třeba klienta vítali s smajlíkem. Mm -hmm. My je používáme pouze v případě, kdy je to tam jako odůvodněné a kdy s tím přichází klient jako první mm -hmm. Mm -hmm. Já když si třeba s někým píšu, a třeba jen tak běžným tématem připadá mi že to vždycky hrozně dlouho trvá, mm -hmm. než přijde odpověď. Je to takhle v četu v té krizové intervenci stejné, to čekání. No, rozhodně čas na četu plyne trošku jinak, než třeba na tom telefonu. To, co se stihne v telefonu za 10 minut, tak na četu může trvat třeba půl hodiny. A. Není to vždycky tak, že by člověk čekal. Jsou klienti, kteří reagují velmi rychle, kteří prostě toho fakt napíšou spoustu, že člověk naopak se cítí jako zavalený a neví, na co třeba dřív reagovat a musí si toho klienta i někdy jako trošku zpomalit, zastavit. Ale přesto je na všechno prostě potřeba víc času. Je to zkrátka pomalejší způsob komunikace. Ten písemný projev prostě takový je. Takže když přijde klient na čet, tak by Měl být upozorněn, pokud možno, na to, že to prostě bude chvil, chvilku trvat. Někdy přijdou klienti a myslí si, že když mají 20 minut, takže to je dostačující na to, co chtějí řešit, ale pak se ukáže, že to zkrátka nestačí, že těch 20 minut je hrozně málo. Hmm. Takže i někdy v tom edukujeme, že je přímá si na to udělat víc času. Hmm. A takhle vlastně čeká i ten klient na tu odpověď. Jasně, hmm. ano, ano. <laughs> Samozřejmě ty pravidla četové krizové intervence se týkají i tohohle, že bychom neměli nechat toho klienta dlouho čekat. Jo, že existují různé způsoby, jak třeba, teď přemýšlím nad nějakým příkladem, třeba když potřebuju předat nějaký větší množství informací klientovi, tak vím, že mi to chvilku zabere, než to všechno prostě napíšu, tak můžu udělat to, že ho budu informovat. Teď budu třeba trošku delší dobu psát, Napíšu část, pak ještě budu pokračovat, aby zkrátka byl informován o tom, že ty informace přijdou a právě nebyl znejištěn tím, že nic nepřichází, protože my tam potřebujeme napsat dlouhý odstavec. Hmm. Jo, takže dá se s tím nějak jako pracovat, zacházet, ale jako souhlasím s tebou. Jo? Není to rozhodně pro každého, prostě pro někoho je ta služba moc pomalá. Hmm. Mně napadá, že to může být pro toho pisatele docela napínavý jo. a pro někoho i zúskostňujícího. Teď se nějak jako sebe odhalí, vkládá tam věci, které si třeba i bojí vyslovit, proto třeba netelefonuje, ale píše. Jasně. A teď čeká na tu odpověď a trvá to a, a jsou tam ty takové ty tři tečky, který Jasně. nějak jako značí to, že ta druhá strana píše. Nemůže to působit kontraproduktivně, jestli to vlastně v člověku neumocňuje to napětí tak samozřejmě já nedokážu mluvit za všechny klienty. Jo. Je možný, že někoho to uskostnit může. Na druhou stranu vlastně na tom četu všichni ti kolegové, kteří tam jsou, tak musí umět psát tak, aby to jako nezdržovalo, když to řeknu úplně jako jednoduše, jo. že vlastně ty odpovědi by měly přicházet jako vlastně co nejrychleji, aby, aby zkrátka ten klient moc nečekal. Ale samozřejmě nějaký nutný čas to vezme, než napíšu to, co potřebuju. Hmm. No, ale vlastně se i konzultanti školí na to, aby byli schopni psát jednoduše, aby to bylo jednoduše k přečtení, aby to nebyly složité věty, které si můžeme dovolit na telefonu, ale v četu to zkrátka je už potom příliš jako dlouhé, neúnosné, ne nečitelné vlastně pro ty klienty. Takže i tohleto se třeba v rámci výcviku ti konzultanti učí, jak hmm. vlastně být úderní, jednodušší a přitom prostě srozumitelní pro toho klienta. Hmm odpovědi musí být co nejvystížnější. Jasně, mm. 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 určitě. Mm. Tak říkáš, že k tomu zapotřebí speciální výcvik v četové krizové intervenci. Mm. Mm. Je to tak, vlastně konzultanti na četu, který je teda na lince bezpečí, tak už jsou zkušení krizové interventi. Jsou to lidi, kteří pracují delší čas na telefonu, takže nejsou to úplní nováčci, jsou to lidi, kteří staví vlastně na tom, co už se naučili, co už s těmi klienty zažili, akorát jakoby teď převádí ty svoje zkušenosti do té psané formy, což někomu sedí a někomu mm. samozřejmě moc ne. Není to pro každého. Není, rozhodně ne. Mm. Když se četuje a jsou mezi tím nějaké prostoje, Znamená to, že ten konzultant třeba vede konverzaci s dvěma klienty najednou. Na některých linkách důvěry to takhle funguje, ale na lince bezpečí tam je opravdu jenom jako jedna místnost, jeden konzultant, jeden klient a žádná další konverzace mimo. Mm -hmm, mm -hmm. No, takže vlastně tam má exkluzivní prostor ten klient pro sebe. Je to mm. tak. Ještě to téma, jo, si říkám, když jsou to rozhovory o, o životě a smrti, jo, o té tendenci nebo o pokusech, o myšlenkách sebevražedných. Mm -hmm. Nebojte se, že v průběhu toho četování vám to některý z těch klientů dokončí? Tak když tam přijde klient, který má sebevražedné tendence nebo třeba už započal sebevražný pokus, tak tohle je prostě varianta, která, kterou nikdy jako nemůžeme vyloučit. Takže zkrátka, když krizový intervent pracuje s tímhle tématem, s klientem, který tohleto téma nese, tak tam vždycky to riziko Takže tím se jako dostáváme oklikou samozřejmě k tomu, že ten konzultant jednak musí se opírat opravdu o nějakou svoji znalost, o něco, co prostě ho drží odborně, ale potom samozřejmě i o nějakou jako psychohygienu, nebo musí mít zkrátka jako hodně stabilní psychiku, aby mohl tuhle práci dělat, protože je to tak, prostě tohle riziko podstupujeme, když pracujeme se sebevraženým klientem. Samozřejmě těch jakoby dokonaných pokusů nebo Kdy skutečně třeba voláme v průběhu té služby záchranků tomu klientovi, tak je jako menšina. Ale když si člověk sedá k tomu počítači, tak nikdy dopředu neví, jak ta služba bude probíhat. A očekávat, že ta služba bude náročná, se tam opravdu dá s velkou pravděpodobností. Ty služby jsou hodně, hodně náročné. Hmm, hmm. Kolik takových čichtů může konzultant zvládnout, vydržet jo, za sebou? Hmm. To je dobrá otázka, no. <laughs> V rámci té jedné služby tam rozhodně přijde víc klientů. Je to tak, že vlastně se otvírá místnost, přijde klient, má až 90 minut, teď záleží na něm, jestli využije celou tu dobu. A potom vlastně konzultant musí ještě zapsat zprávu, takovou jako stručnou zprávu do našeho programu o tom kontaktu s klientem. Takže tohle je takový jeden cyklus a potom si dejme tomu dá kratičkou pauzu na nějaký, nevím, občerstvení a znovu usedá, otvírá místnost a přichází klient. Takže jako vlastně v rámci té směny, která trvá 4,5 hodiny, těch klientů může mít třeba 2, 3, je to různé. Když, když je třeba kratší čet, tak jich může mít jako několik. Hmm. No a když teda říkáš 2, 3 v té směně, kolik paralelně četuje konzultantů? Tak je to různé, ale může být otevřeno těch místností víc, třeba až tři místnosti na jednu. Mm. A tak velmi to záleží i na personální jakoby, o obsazenosti těch služeb. A jde to i o víkendu. Ano, ano. Hmm, takže když to uh, jednoduchou matematikou se pokusím vynásobit, tak je to 3x3, 3, uh, 9 v jednom dni, 7, hmm. tak je to, řekněme, nějakých 30 sebevražedných nebo sebepoškozujících kontaktů Je To, tak, v že to není stoprocentně, jo, vždy, ne vždy ten klient přináší tohleto téma. Je to tam hmm. jako hodně často, dejme tomu každý druhý. Hmm. Ale zase, abychom jako nekřivdili <laughs> klientům, tak i na chatu jako najdeme témata třeba jako seznamování prostě taková jako běžná, která řeší prostě většina dětí. Ale bohužel v posledních letech jako nárůst těch sebevražných a sebepoškozujících je opravdu jako velký. Mm. Ale Přesto jsou tam i pořád klienti, kteří řeší věci, které jsou jako běžnější a ne tak závažné. Mm -hmm. Jo, pořád mi připadá, ale že těch kontaktů s tou těžkou tématikou psychických je obtíží hodně. je hodně. Rozhodně, to jako můžu potvrdit. Mm -hmm. Je jich opravdu hodně. Jak se taková četová konverzace odehrává? Hmm. Vem nás tam, jo? zkus s nám to přiblížit. Aha. Tak velmi samozřejmě záleží na tom, s čím ten klient přichází, ale může si to vlastně představit tak, že to je takový jako bezpečný prostor pro toho klienta vyjádřit cokoliv, co potřebuje. To znamená, že tam přinese třeba nějaké téma, konzultant se ho doptává, ptá se ho jednak na to, s čím přichází, ale i na to, jak mu je, jak se cítí, to je tam velmi jako důležitá vlastně součást té četové krizové intervence. No a potom si třeba v průběhu toho četování spolu dohodnou nějakou zakázku, to je něco, co takhle jako pojmenováváme právě v rámci té krizové intervence. a Abyste věděli, na... o čem se máte bavit a co by měl Přesný. být cíl? Je to taková jako domluva vlastně mezi tím klientem a konzultantem, na co se zaměří během toho četu. A samozřejmě někdy třeba klient přijde s něčím, co se nedá stihnout, protože je to třeba fakt jako veliký balík nějakých starostí, tak se to tak jako rozdělí do nějakých třeba menších kousků, takže ten klient může přijít. Příště znovu a zaměřit se zase na nějakou další část. Třeba, když říká, ve škole mám potíže, nejde mi učení, doma hmm. rodiče nemají pochopení uh, a mě vlastně tak hrozně, a ty do toho se mnou rozešla holka. A, a mám jo. úzkosti. Jo. Tak se ho třeba konzultant zeptá, čím chceš začít, co je teďka pro tebe to nejpalčivější a začne se vlastně tím, on si vybere třeba z těch mnoha témat. Mm -hmm. jo. Mm -hmm. taky velkou část zabírají takzvané jako ventilační čety, kdy ten klient hodně mluví o tom, jak mu je, kdy tam třeba není ani tak konkrétní zakázka, jako spíš to tak jako plyné, povídají si o tom, jak ten klient to teďka prožívá, nemusí tam být prostě nic konkrétního jakoby k řešení, nebo k nějakému, že by se došlo k nějakému konkrétnímu cíli. Ale i tak to bývají velmi užitečné, nebo dejme tomu jakoby Z hlediska konzultantského, velmi výživné, náročné čety. Mm. Což i ta úlava, která se tady na konci může dostavit, je mm -hmm. vlastně ten cíl, nebo tak já ho Jasně. za ní považuji. Mm. Mm. Rozhodně. Mm. Naplní se ty zakázky? Daří se to, když se to dobře vytyčí? Mm. No, přemýšlím. Já si myslím, že většinou ano. Někdy se to třeba nestihne kvůli, kvůli času, jo, že se nedojde právě k třeba k nějakému řešení, ale. Když budeme považovat za zakázku i někdy takovou jako skrytou zakázku, která právě znamená, že si klient uleví, že prostě pocítí třeba snížení napětí nebo nějaký jako pocit, že mu někdo rozumí, že ho někdo skutečně vnímal, poslouchal, tak tohle to si myslím, že klienti opravdu jako na tom četu dostávají. Mm -hmm. Mm -hmm. A ty konkrétní věci, když by si ten chlapec nebo dívka hmm. z toho balíčku, který jsem před chvíli vyjmenovávala, vybral třeba to, jako to doma říct rodičům, že zase ta škola jako neklapla podle představ. Tak se samozřejmě snažíme s ním prostě tohleto probírat, nějak jako zkoumáme, co třeba už vyzkoušel, jestli k tomu má nějaký nápad, můžeme navrhovat třeba i něco z naší strany a pak třeba dobereme k nějakému řešení někdy. Takové řešení není, nebo nás prostě nenapadá, i to se stává. Mm -hmm. Ale přijde mi nějak důležitý zmínit, že jsou to konkrétní výstupy mm -hmm. na konkrétní požadavky, mm -hmm. že i tak to může být. Určitě. Mm. Někdy to je třeba jako ryze informační, že klient prostě potřebuje nějakou informaci, kterou mu pomůžeme dohledat, mm -hmm. takže i tak to může vypadat. Čet funguje přes den? Uhum. A tak se říká jestli ale přes den nemají být studenti žáci ve škole a jak je to s četování ve výuce? No, ty služby jsou vlastně dopoledne a potom odpoledne. My jsme to hodně zvažovali vlastně, když se zaváděl čet a nějak se přemýšlelo o té provozní době. Uhum. Myslím si, že ten zájem klientů rozhodně stoupá... S postupujícím dnem, že odpoledne a večer ten zájem je větší než dopoledne, kdy jsou skutečně ve škole. Nicméně se, se na nás obrací třeba klienti, kteří jsou doma nemocní, nebo za COVIDu, když byli vlastně všichni na online výuce, tak vlastně těch klientů bylo strašně moc a nějak jsme nepoznali, jestli je to dopolední služba nebo odpolední, tam téměř nebyl rozdíl. Ale jinak samozřejmě těch klientů je dopoledne méně, ale i tak přichází, jako nestává se nám, že bychom neměli klienta. Hmm. Jinak, abych odpověděla ještě úplně na tu tvoji otázku, jak to je s četováním ve výuce, tak když zjistíme, což ne vždycky zjistíme, že ten klient právě třeba pod lavicí, že během hodiny na mobilu četuje, tak s ním o tom mluvíme, že je potřeba fakt, aby se mohla jako dobře soustředit, aby to aby měl plnou pozornost vlastně na, na tom chatu, takže třeba si někdy domluvíme na tom, že se ozve později nebo v jiný den, kdy prostě nebude zrovna v té škole. Takže to není kárání. A teď si to už to byste teda neměl. Ale že je to vlastně ku prospěchu mm. toho, toho klienta. Kárání to není, nebo nemělo by to být kárání. A samozřejmě třeba, když jde o nějakou hodně akutní věc, tak třeba s tím klientem budeme četovat i v takové situaci. Jo? Určitě tam jako zvažujeme ten kontext. Mm -hmm. Dneska četuje každý ve smyslu nějaké psané komunikace. Moje babička vlastně mm -hmm. četuje. Nicméně, jaký jsou ty základy té četové krizové intervence? Jestli prozradíš něco, co by mohlo běžné konverzaci nějak napomoc mm -hmm. a těm pisatelům dát trošku třeba nějaký malý jako know-how o tom, jak reagovat, když někdo v jejich okolí potřebuje pomoc? Jestli poslat smajlíka si nestačí. Tak. No, to je teda ale fakt těžká otázka. Jako, já si myslím, že strašně záleží na tom, jak se vlastně účastníci té konverzace cítí v tom četu, jo? protože ne každému to sedí. A opravdu se někdy stává, že dochází k různým jako omilům, jo? nebo že, že si vysvětlíme třeba ten psaný text nějak jinak. Misinterpretace. Než... Mm. Takže já bych vlastně možná v tomhle tomu doporučila vlastně posluchačům, pokud takovou otázku řeší, tak vůbec zvážit, jestli jim vyhovuje zkrátka třeba nějakou závažnou věc řešit po tom chatu. Jo, že pro někoho fakt mnohem jednodušší zvednout telefon a toho člověka slyšet, moc se doptat, z toho hlasu prostě slyšet třeba, jak ta situace je vážná, jo, protože přece jenom je to jednodušší a rychlejší, ale ne vždycky to jde, nebo jsou samozřejmě lidé, kteří preferují ten psaný projev. No a potom, já samozřejmě tady teďka nemůžu schrnout všechny jako pravidla četové krizové intervence, ale myslím si, že na co je dobrý se zaměřit, je nějaké jako naslouchání, vlastně dát prostor tomu druhému, pokud chci mu třeba s něčím pomoci, tak se o tom musím nejdřív něco dozvědět, to znamená jako neskočit rychle k tomu, že mu budu něco radit, ale prostě ho vyslechnout. Jako kdyby to bylo naživo, tak prostě se ho budu doptávat, možná ho nechám, aby mi to celý prostě nějak popsal, vylíčil a potom možná se zeptat, co by vlastně potřeboval ode mě, jak bych já mohla být nápomocná a z toho už se může potom odvinout třeba nějaký závěr. Že třeba tím, že fakt se chtěl jenom svěřit, že vlastně nic nepotřebuje, že už takhle je to jako hodně. Hmm. No to hmm. chce také někdy odvahu, nepsat, ale zvednout telefon a zavolat. Jasně. jasně. Hmm. Odvahu přeju všem, kteří potřebují pomoc, aby se o ní mohli říct, ať už u nás na četu, nebo v e-mailové poradně, nebo na telefonu. Hmm. Nebo se taky můžete podívat na web, vy, kteří to potřebujete, kde máme psanou poradnu. Hanko, děkuji ti za povídání o psaní. A připomínám, že se dá k nám i napsat, nejenom do četu, ale i do e-mailové poradny. Měj se hezky a těším se asi nikdy na viděnou nebo naslyšenou. Díky, taky. Naschledanou. Každý den Linka Bezpečí odbaví až 400 hovorů, ale dalších 500 kapacitně nepřijme. Zapojte se také mezi naše dárce a buďte oporou potřebným. Linkabezpečí.cz Děkujeme vám.